odpúšťame našim vinníkom, a neuveď nás do pokušenie, ale zbav nás zlého. Zdravá Maria, dostupná Pán s tebou. Zdravá Maria, Matko Božia, prosím nás hriešne, nyní i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Maria, dostupná Pán s tebou.
je papežem Benedikta XVI. S biskupy a kněžními a kéž Boží lid vede k většímu životu. Společně prosím.